Magnetické UV gely. Jedná se o sadu 8 kusů nádherných podzimních barev, které můžeme využít dvěma způsoby do gelové modeláže. Buď s nimi pracujeme jako s klasickým barevným gelem, to znamená, že jej nanášíme na modelovací UV gel ve dvou velmi tenoučkých vrstvách, anebo můžeme využít principu magnetu, který nám na gelu vytvoří různé obrazce. Tyto barevné gely můžete nakoupit samostatně, anebo máte možnost využít cenově zvýhodněné sady, která obsahuje i balení magnetů.